Takže čau lidi, vítám vás u mého čašeho dne, dneska to je video na ukázky her na PS2, to už je šestý díl, co dělám, nebo pátý, já přesně už nevím, ale to je jedno. Dneska si ukážem další tři hry, které si můžete stáhnout. Takže jako první hru tady máme Wipeout, což je celkem dobrá hra, jo, já jsem ho hrál, je opravdu dobrá. Ta hra je z takového, nevím, soutěže, která běží televize, jmenuje se to Drtivá porážka, nebo tak nějak. Jo, já to teda moc nesleduju, tu Drtivou porážku, ale viděl jsem, že to je, že se to soutěží, nevím jak vím, možná, že to znáte. Jo, takže my si dáme hned první kolo. Jo, ukážem si první, teď si můžete vybrat, přijďte. Jo. Já si můžu koupit koho chcete, jo? Já můžu koupit koho chcete. Jo, je to opravdu super hra, stahujte na podplay zdarma. Nebo nevím přesně jak, nevím jestli to. Já jsem to nestahoval to podplay, takže to nevím, ale možná i zdarma. Zkuste se podívat a stáhnout pokud. Pokud ne, tak si to můžete tam na internetu, pokud se vám nechce platit. Pokud se vám chce platit, tak si zaplatíte, pokud ne. Jo, ty vlaky, to je tady utíká, to tady potom můžete spadnout. Jo. Kurně, já jsem začal skočit. Kurně. Jo, tady potom si můžete vlastně to dělat. Jo, pamatujete, to si určitě znáte, co je, což je nejhorší, co jsou ty stigule. Jo. Jedno to přijítat. Jo, to se si každé jedno. Jo. Třeba tady, no, tady to kolem, a třeba ten vibe to, takže to jsem ještě nedělal. Tak. Trocha by to jsou mi na mě slyšíte, já teď teda mě moc dobře slyšíte, já ani taky. Aha, opadne. Je, já se skočil přímo do toho. Wipeout, ano, Wipeout. Kurňa, já to zase, já to restartnu, to není moje restartu. Jsem úplně zkazil všechno. Skipneme to, jdem na to. Hop, hop. Hop, kurně, já jsem zase na to skočil. Tak, jdem na to. Kurně, zase jsem na to skočil, nevadí. Zase. Kurně. Jo, a tady se můžete rychle vidět. Hop, tak rychle, co nejrychleji můžete to udělat, kurně. To se to udělat blbě. Kurňa, já jsem debil. Proč bych to dávat? Proč já můžu utíkat rychleji? Jak to, že neutíkám rychleji? No, to je lepší. Kurňa, už jsem mohl mít to. Ještě jednou, to mi moje restartu. Mám chuť to restartu normálně. Protože mě to štve. Kurňa. Můžete zase restartovat, protože opravdu to je hrůza. Já chci dát ty tři hvězdičky. Kde všechny. Kurňa, jsou debil. Jsou úplně debil. Zase. Kurňa. Ano, zase skočím do vody, tak. A to zase restart, to bude té hrůza. Velmi to štve. Ta hra je trochu na nervy. Pravdu. Aby se člověk naštve, když to nedokáže. Kurňa, ale už. Ano, zase spadní, dobrý nápad. A zase se překoč, ano, zase skoč na toho. Já na to kašlu, normálně, já na to kašlu. No, když to vypadá na dobře, co? Neuchápu, co jsem nemohl utíkat. Tak, ano, zase se skočil.
A zase mi to zhodilo, ano. Ano, zase mi to zhodilo takhle, ano. Tak, to je nápad, zase do vody, dobré, ještě líp. Na to normálně kašlu. Jo, prostě takhle, jo, potom půjdete třeba do menu. Ano. Tam můžete koupit nové postavy, nové obleky k něm. Tam jo, tady máte, tady si můžete hrát, kdyby single play normálně bez ničeho. No, tady máte vlastně o medaile. Jo. Takže kdyby my jsme první, jo, takže jsme kdyby vyhráli. Tak jo, a teď si ukážu další hru. Naší další hrou je hra, kterou určitě doporučuju, je to hra pro ty, co si třeba chtějí to, prostě hra milionář, určitě uznáte, je to opravdu super, já ho taky hraju celkem dlouho, já hodně doporučuju. Tuhle tu hru, je to taková vědomost, aspoň si zjistíte, jaký jste dobrý v tom, takže můžete tady, podle vaše těch písmen hlavního města, jo, prostě takové otázky tady máte, je to česky samozřejmě. Státy podle, co, proč mi to jde o čas? Proč to jde o čas? Já za to ještě ani nevím, že to jde o čas, však když, však hra milionář, to nebyl čas, to jsme měli času k habaděj. Časem, ne, tak. Sežete jednotky objemu se stupně podle velikosti. Se stupně, takže z dola nahoru. Takže první je mililitr, decilitr, digel. Ano, máte to za dobře. Jo, dobře. Jo, takhle vlastně hádáte, kolik zlodí Česká republika ze čtyřma. Ne, pěti? Kurňa. Raz. Ne, čtyři. Nebo pět. Pět určitě. No, to je čtyři, dobré. Tady zemi slavný rekontransinvar je, to je někde v Bulharsku. Ne, ve Francii, Rumunsko ne, to vůbec, Slovensko taky ne, Bulharsko. Buď je to Francii nebo Bulharsko, ale já dám nápovědu, v tému knihu požádám, abych to tady opět když je tohle. Ano, takže bude to Francie. No tak Rumunsko. Jo. Takhle jdu si prohrát, kolik členů poslanců se obrč... Kolik členů? 101? 200, určitě 200. Ano, 200 tam musí být. Jo. Já se ještě jmenuji osmí v pán prste filmu, jak se postava. Fioro Pippin, ne? Pitlík je Pippin. No, já to moc ty pán prste nesleduju, takže nevím, no vidíte. Já nevím, já to moc neposleduju ten pán prstenů. Jo, já se na to tolik nedívám, takže nevím. Jo, to by byla další hra, dneska si ukážem poslední hru. Jinak toho milionáře nestahujte na obchod Play, protože tam vůbec ani není. Já vám dám odkaz, kde si to stáhnete, takže pokud chcete stáhnout, tak odkaz v popise. Je to z uložta, jo. Normálně stáhnete, nainstalujete, to umíte snad instalovat hry. Jo, to určitě všichni umíte instalovat hry. Jo, takže na obchod Play nestahujte ten toho milionáře, pokud chcete, musíte si to stáhnout přes ulož, protože na obchod Play není dosažen. Tak já tady máme třetí hru, která se jmenuje hra, kde je třetí hra, kdy, ale já ho zase nemůžu najít. Tady máme hru třetí, což je tady musí být. Jo, tady ne. Tady možné. To je vždycky, když něco hledám. Jo, tady. Soul of Solant. Tak se to jmenuje, jo. Takže tohle ta hra je zdarma na obchod, ale můžete si to stáhnout. Asi takhle.
Jo, tady pokud nevíte, jak se to píše, tady iba to bylo teda psané, že ty si stáhnu na podplay zdarma. Na nějakých 30 MB, to je opravdu hodně. Když jsem ve první kolo, já jsem to ani nezačal hrát, ale hrál jsem to kdysi. Hrál jsem to na ten starém mobilu, takže už něco jde, jo, tady prostě chodíte, tady chodění, tady sekání, tady skákání, můžete jít dvojím skokem a tady máte, že hází, když pozběhat takové jak kdyby láhviči, tak můžete tady jak kdyby střelíte oheň, nebo něco takový. Jo, ale to je vlastně tady máme dvojí skok, tak uděláme si jednu misi, pak to ukončím, jo, protože jo, tady prostě sekáte do protivníků, tady můžete zachránit jako princezny. Jo, zachránili jste ji a za to zachránění dostanete jednu hvězdičku. Takže podle toho, kolik najdete, tolik dostanete hvězdiček, jsou tady celkem tři. Ty máte tohle, to je kdyby životy jsou, takže když vám třeba on sekne, podívejte. Vidíte? Mám už dvě jenom životy a tak si to doplním. Tady ho zabijete, tady můžete hledat nějaké poklady. Jo, tady ty princezny jsou hodně to schované, takže třeba tady takovou neviditelnou zdí, takže vy se musíte na každou zeď se musíte podívat. Tady když dáte dolů, tak on nejdřív vyskočí dolů. Nebo spíš tak, jo. Tak jo, teď si dávajte, vidíte, tady máte tohle a to třeba takhle na oheň a jeho to zabije. Dostanete zelený. Další tady jsem dostal. Jo, tady máte nějakou otázku, vidíte? Vidíte? Že tady jsou nějak nenápadně. Tady jsou úplně nenápadně, jo. Třeba ten princezný, třeba půjdete sem a vidíte a už najednou jsou tady. To je taková tajná, kdyby skrýš, jo. Takže už máme dvě, jak jsou dolů, tak. Je u chomůrka, tak to skočíte a můžete skočit. Kurňa. A už mě hned zabil. Tak, zabil jsem ho dřív. Tak. No, takže mi to nedalo nic, tak. A tu byla celá hra, jo, zapomněli jsme na jednu, takže mám jenom dvě hvězdičky, kdyby, takže to bylo všechno k té hry na Android, takže pokud se video líbilo, tak samozřejmě like a odběr a všechno, co znáte k tomu, co se dává, ještě můžete sdílet, já nevím, co ještě je, a vy se mějte zatím, čus.